Tak, právě jsme se vrátili z dovolené na Španělsku, Mar Menor, z cestovní kanceláři Delphin Travel. Dovolená se vydařila, počasí perfektní, servis i obou delegátek, i tlumočnice, která nás provázela na výletech, můžeme také hodnotit jedna. I ubytování bylo perfektní a moc se nám líbilo, že jsme měli jako seniori blízko do moře. Bazény perfektní, voda čistěnka, no bylo to prostě okay. Španělsko, jak jsme si představovali.